zdravím po nějaký další době z lesa, kde už se to pomalu chystá na podzim. Dneska jsem se vypravil trasou, kde jsem šel někdy v březnu či v dubnu. Takže udělám si takový menší srovnání, tak jak si to pamatuju, tak zkusím ty úseky znova natočit. Nakolik se to tady změnilo. V každém případě je vidět, že ty smrky tady dostávají celkem na frak. Hlavně ty mladý, ty jsou kompletně suchý. Takže podzim už klepe na dveře. Minule jsem teda točil jinou kamerou s tím, že jsem zoomoval do lesa. Dneska zoomovat nemůžu, protože mám jinou kameru. Ale snad to bude zajímavý srovnání toho jarního a skoro podzimního lesa. Už mě tu trošku omezil cyklista, protože byl hrozně zvědavý na můj nůž u pasu. Tadyhle jsou dvě červené čáry, to znamená, díváme se do zvláště chráněného území, kam se ze zákona nesmí chodit. Ovšem lidi tam chodí na houby. Asi jsem se nezmínil. Na jednom z videí jsem měl nějaký chvalospěvy na tyhle ty Mindly Islandy. Nicméně ta levá se ukázala, že je prostě komplet nějaká křivá. Takže jsem ji reklamoval. Klepal jsem se, jak to dopadlo. Dopadlo to dobře. Dostal jsem nový boty a z časových důvodů je zatím moc nenosím. Takže uvidíme, jak to bude. Protože ta levá je na podložce taky jako dost křivá. Nevím, mám pocit, že to je celá nějaká blbá série. Takže taková zajímavá rezervace, takový sterilní smrčiny. Napravo jsou zase sterilní bory. No, tak pokročíme. Tak já tady vcházím do Rokle, kde jsem na jaře taky natáčel. Tady ty velký smrky ještě drží, odolávají, ale ty maličkatý, ty tam na začátku komplet odešly, ty byly suchý. Každopádně, když se dostanu vejš, tak tam zase, tam jsou bukový porosty, listnatý, nějaký dub. Tam to vypadá jinak. Tohle je taková sterilní smrčina. Akorát přemýšlím, jsem na jaře pokračoval asi tudy a do Rokla jsem nešel. Už si to moc nepamatuju. Jo, šel jsem tady. Tak mi do záběru vlezli houbaři. Nemůžu to vystřihnout, protože nemám na počítači program a nemůžu ho tam mít, protože počítač už je slabý a jediný program, co jsem měl, tak už přestal fungovat. Takže nemůžu videa nějak upravovat, jenom slepovat. Jo, tohle jsem taky točil. No, jít sem na houby, to je hloupý nápad, protože tady ty lesy jsou hodně suchý. Byli jsme o nějakých 300-400 metrů vejš nedávno. Tam nějaké houby byly, ale už takový napůl suchý. Prostě neprší. Jo, tak tady už je stejně jako na tom jaře. Tady je skoro mrtvolný ticho. Ku podivu ani pták se neozve. To je jako i chládek.
Tady je vidět ten balvan, který se utrh. Nebude to dávno, myšleno v geologickém věku. Může to být už pár let, ale vypadá to čerstvě. No, tady by bylo super vylíst si tam někam nahoru, sednout si tam, lehnout si a prostě nic nedělat. Takže tam nahoru nikdo nepřijde, ze zdola nahoru taky není vidět. Skály slušný. Ze zhora teda není žádná vyhlídka, nic. Bude to i těžko přístupný, abych se tam nedrápal. Tak já tady přicházím k místu, kde jsem na jaře vlastně vyplašil daňky. Taky se mi je podařilo trochu natočit. To je tady ta skála. Dneska tady teda nic není. Ani kopítko. A skalní hradba dlouhá kovejch minimálně 60 metrů, vysoká až 20 metrů. No, tady jdou divočáci. Tady ještě nakouknu do toho údolíčka, kde minulé daňci zmizeli. Zatím tu nevidím žádný známky lidské činnosti. Tamhle tom vršku by to bylo pěkný. Tak. Jo, tady v tom doličku zmizeli. A tady po té skále se pohybovali, tam po takový římse. Ona se na videu nebude vidět. Jo, zatím to tady vypadá úplně stejně jak na jaře. No, za chvilku dorazím, tam je takovej ne přístřešek, ale jakýsi lavičky. A jo, pěkný skály, moc pěkný. A je opravdu, tady skoro nepípne ani pták v té rokli. Jo, tady koukám, že vede nahoru jakási cesta. Nebo nahoru ne, ale nějak po vrstevnici. Nějaká lesní cestička. No, chce to, aby pršelo, jinak houby, to bude mizerná úroda. Občas tady něco projede, asi nějaký traktor. Si tam těžejí, tam vzadu byly nějaký stromy tenkrát. Těžili smrky. Asi mysleli, že toho kůrovce ještě zastaví, ale toho nezastaví nic, pochopitelně. A jsou ty skály ještě vyšší. Chystal jsem se na výstavu nožů do Příbramy, ale pokoušel se
o mě nějaká choroba a plus k tomu prostě únava z toho pracovního týdne podovolený. Tam to byl zase masakr v té práci, takže bohužel no, tak až někdy příště, anebo nějakou jinou výstavu. Sice už mám jeden, stačí mi, ale peníze jsem si vybral, no, a nepoužil. Tady teda ta černá zvěř řádí, protože je tady něco jako potůček, nebo prostě je to tady vlhký. Tady je habr, co nevypadá jako habr. Z dálky bych typoval nějaký jeřáb nebo něco, možná buk, ale to habr. Tady vidět takový vstup jakoby do té skalní hradby, takže nahoru by se dalo dát dostat celkem slušně, ale to není na programu dnešního dne. Tady to je zřejmě hasivka, plustra, pěkná tráva s klíšťatama nepochybně. Na konci cesty je to sezení a já tam vidím nějakého turistu, takže opět přeruším záznam. Tak to je to sezení, dokonce i s houbama. Jedny jsou čerství, druhý už ne, to jsou teda ty hořký, no a kdo by potřeboval, tak tu má železný takový dehák. Otvor tam je v patě toho ty skály, ale není to jeskyňka, je to jenom taková díra. Turista přešel okolo mě, ani se nepodíval. Což mě jako nevadí. Tady prostě v těch roklích je opravdu hrozně ticho doslova. Ne, tak to je nějaký pes. Žádná zvěř. A tady jsem už na jaře viděl, že teda těžej. Byly tam nějaký skládky kácených smrků. Nějaká zarostlá manipulační plocha. Teďka to bude vidět, nemůžu teda zoomovat, ale vzadu, jak začínají stromy nahoře, už jenom džungle. Spadlý stromy, je to tady trošku podmáčený vidět. No, dřevo je pryč, ale těžba, koukám, nepokročila. Nebo aspoň zatím nevidím. Za chvilku budu se v tomu dolíčku kouknu, jestli ho vyrubali. Když ku podivu, tady ty smrky teda drží pěkně. Tady neschnou. Jo, tady zase je tam nějaký otvor v té skále.
když se dívám odsud, tak k tomu otvoru vedou i takový vytesaný schody, takže tam bude nějaký ukryt. Tak. Dřevo odvezli. Tamhle jsou nějaký hromady klestů. Tohle to všecko zarostlo nějakým rdesnem. Tady na špici zůstal chudák, samotnej, čertví proč. Zrovna kraj, kde ho ten vítr může snadno sundat. I když fakt je, že od toho jara zatím nespadnul. No, tak tady jsou vidět pozůstatky těžby. Jo. No, tak tady naštěstí pak už nepokročili. Tamto je tahle dřevo zprava zleva. No. Už si to příroda bere zpátky. Tady ten plac. Já jsem na dost nezajímavý křižovatce, kde jsem na jaře odbočil tady vlevo, mimo značenou cestu, ale tam dneska nepůjdu, byť je tam pěkný, protože ten výstup nebyl vůbec příjemný. Byl krátký, ale strašně strmej. Koukám, že to teda taky brutálně zarůstá. Nějakým tím rdesnem. Já pokračuju teda po značení vzhůru do kopce, kde teda je intenzivně vidět, že tady něco jezdí. Nějaký traktory, takže jsem teda zvědavej, co tam bude nahoře za paseku. Tak jsem vyfunil stoupání. Tady je pěkná věc. Tady je takovej doslova březový háj. Skoro monokulturní. To je se smrk, kam budu pokračovat. Já se mrknu mezi břízy, nakouknu. Dovedu si představit, že bych tady nasbíral košík kozáků, křemenáčů. Ale obávám se, že v tomhletom suchu asi ne. Skoro si připadám jak v Rusku. Ještě aby na mě vyběh Ivan s medvědí hlavou. Pěkný. Tak. Ještě kousíček s mrkovou monokulturou. A pak koukám v dáli. Už ten listnatý les trošku zase jiný. Přidej se tu poměrně zajímavý porosty. Tady jsou mladý buky. Vedle podle cesty poměrně mohutný smrky. No a zase jsme v Rusku. Teď by se dalo celkem slušně přespat pod těmi bukama. To
Tady je teda obrovský březový háj, takový jsem už dlouho nikde neviděl. Moc pěkný. Tady to zase přichází v bukovou ropli. Tady jsem teda na jaře taky nešel, protože až teprve po nějakých pár set metrech se dostanu na místo, odkud jsem se vyšplhal. To je nějaká houba. Blbě. Dělá makro ta kamera. Nějaká muchomurka. Teprve se dostanu na místo, odkud jsem se vyšplhal na jaře. Z té boční rokličky. Tam teda tma v těch bukách, ale fakt je, že člověk by tam byl schovaný pod širákem, nebylo by ho vidět. Noci má pršet, takže už se zatáhlo. Sluníčko není, je takových 19-18 stupňů. No, musím si koupit do těch mindlů nějaký pořádný ponožky z merinovlny, silnější, protože v těch botech mám jakoby do šířky nějakou rezervu. Ponožky, co mám, nejsou úplně to pravý ořechový. Doufám, že pak se to nějak zlepší. Tak, tady to vypadá na nějakou malinkatou paseku. Tam, kde končí březový hájek. Tady nějaká hloubinka, druh nedokážu určit, tak asi první houba, kterou tu vidím. Tady je zase nějaká jiná hloubinka. No, já jsem došel na rozcestí, ale ještě jsem trošku sešel. Meknout se tady na druhou stranu. Jak pak to tady vypadá? No, původně jsem teda neměl v úmyslu skoro nic natáčet, ale nějak se to vyvinulo. Já chápu, že to není nic asi zajímavého, takže kdo nechce, ať se nedívá. Já to beru takovou procházku poměrně pěkným zajímavým lesem. Pokračujeme. Ještě půjdu kousek po modrý značený, kudy jsem ještě nešel, než se dostanu na místo toho mýho jarního vynoření z rokle. Já myslím, že lesy jsou tu pěkný. Ne moc daleko odsud jsem natáčel v takovým strouchním bělým buku zlatohlávka v loni. Tak, tady je takovej menší buk. Jenom pro porovnání velikosti, no už má nějakých 20 cm. Jo, takže
co já vím, 1,20 m průměr v tom dalším rozměru. Tak, tady máme strouchnivělej kmen. No, nahoře se ochladilo. Začalo trošku foukat. Tak asi bude čas za chvilku vytáhnout smog. Ale chce se zneviditelnit. Kšeltovku mám tuto. Sice mi nepasuje maskováním k tomu vzoru Woodland, co na kalhotech a na smoku, ale to je celkem jedno, je takový podobný. Já myslím, že lesy jsou tu pěkný. Možná jsem to říkal, opakuju se, ale líbí se mi tady ta různorodost. Jsou vlastně borový porosty, smrkový, jo, tak březový, pak tady ty bukový, jo, v některých místech je dost dubu. Občas habry. Jsou tady. Nemá zvonek. Jezdí dost potichu potvory. Kojedl nějaký pahýl odumřelej. Teďka už tam žádný brouk nebude. Takže všichni, pokud vím, tak se líhnou z toho léta do srpna maximálně asi zhruba tak. Tak a tady taková neplánovaná vyhlídka. Poukrem. Tamhle běží jeden kousek srnčí. Snad to bude vidět. Já doufám, že jo, protože od té doby, co natáčím na kameře ve 2K místo ve Full HD, tak ta kvalita jako je opravdu znát. No. Teď se krásně zmlazuje buk. Zase nějaký hlubinky. Je tady pěkný a chutný choroš. Ne, že bych ho chtěl konzumovat, ale vypadá jedle. Asi nebude. Jsem si zase při odpočinku udělal nožem nějaký chlupatý dřívka. Jen tak z legrace. Tady to přirozené zmazení buku je teda poměrně velký. Celý koberce. Takže tady ten les jako asi nás vždycky přežije. Protože buky, pokud vím, tak zatím nějak nechřadnou.
Taková je úžlabí, zatím pokračuje další rokle. Takže tady chodit jako mimo cesty je dost náročný. Téměř nemožný. Bukvice křupou pod nohama. Jinak já mluvím tahle na tu kameru potichu. Protože mám ji blízko a ani se mi nějak nezdá prostě v tom lesním tichu mluvit normálním hlasem, je to takový nepatřičný. Přijde mi to tak aspoň. No, koukám, že jsem se pustil za řetězu s natáčením. Nedá se nic dělat. Fakt je, že když se třeba po půl roce kouknu na nějaký video, takovýhle procházky v lese, tak mi to nepřijde úplně špatný. Tak tady před náma jsou jezdci na koních, tak já nebudu natáčet. Takhle to tady vypadá. Koukal jsem do mapy a zpátky je to ještě nějaký ten kilometr, tak asi 4. Takový zajímavý srůst. Vypadá to na srůst, nevypadá, že by se tu něco odlomilo. To sice vlastně končí, ale a ten podzim tak není špatný, protože do lesů se pak dostává čím dál tím méně lidí. Takže když je pak chladno a vlhko, není to špatný období. Protože jak jsem tak počítal, tak v létě, v tom červenci, srpnu, jsem toho v lese moc neužil. Jak z důvodu těch heců, tak i z dalších faktorů, ale ani nebyla moc chuť někde prostě camrat. Takhle jako ve 30 stupních to ne. Tak teďka to bude lepší. No, tady pokračuje cesta. Asi je tam vidět. Do takovéhohle porostu lezu jedině, když si kalhoty komplet ostříkám sprejem proti klíšťatům. Plus to chce břicho, záda, prostě je, že jo, bundu, všecko. A tady jsem myslel, že rostou modrý kytky a ono je to zapomenutý pletivo z nějaký oplocenky. Se kouknu do mapy. Jak vysoko nad mořem jsme tady? No, nějakých 370 metrů. No a já jsem zjistil, že jsem asi propásl to místo, kde jsem ze zdola, tady z toho spodku, na jaře vylez. A to díky tomu, že tam někdo něco pokácel. Takže už jsem to nepoznal. A to nevadí.
budu muset brzo pořešit nějaký disk v počítači, protože ty videa zabírají dost místa. Ale spíš by to chtělo do budoucna kvůli úpravám videa prostě nový počítač. Ty je stávající. Tady z ty kamery mi nepřehraje 4K. To vůbec. A procesor je slabý. To znamená novou desku a tak dále, prostě nový disky je SSD disk. Tak ještě pohled do dály. Tady jsou v podstatě ty nejvyšší partie tohoto lesa. Za chvilku se napojím na asfaltku. No a poté už se bude jenom víceméně pozvolna klesat. Foťákem teďka netočím video tahle z ruky, protože není tam ta kvalita. Za prvý tady ta kamera natáčí na 2K. Ta obrazová kvalita je o 100% lepší. A hlavně tady ta kamera má o dost lepší stabilizaci. I když pouze elektronickou. Ten foťák má optickou na čipu, na objektivu. Ale prostě není to ono. Ono je to způsobený i díky vlastně nízký přenosové rychlosti toho videosouboru nějakých 27 megabitů za sekundu, což prostě jedno s druhým není to ono. No. Ta kvalita je asi pak naprosto poznatelná pro každýho. Takže zase je dobrý, že můžu natáčet video nějaký něčeho ze stativu, což jsem natáčel nějaký vaření v lehači jednou. Tam jako jo, tam si můžu dovolit natáčet i foťákem na 4K, ale nejsem si jistý, jestli mi to přehraje. Jo, vlastně on počítač to přehraje. Tady z té kamery mi to nepřehraje, protože tam teče nějakých 100 megabitů za sekundu a ten procesor to nestíhá. Z foťáku to stíhá, protože nevím proč, ale stíhá. Tak jsem se zvykecal o ničem. A já přemýšlím. Kde to jsem? Protože tady si to moc nepamatuju. Možná to něco popadalo, změnilo se. Tak to fakt netuším teďka. Tak, tady vidět nějaký pes, toho jsem viděl před chvilkou, ten šel s koňma. Jsou tu i stopy srnčí zvěře. Tudle jsem v noci zjistil, že pro laň svodidlo nepředstavuje žádnou překážku. Protože jedeme, posvítím, jedna laň to svodidlo, za tím svodidlem byl takový menší krpálek, jako to nebyla rovina. Ta laň ho přeskočila, bez problémů, druhá teda už tam počkala, ale dost drze na nás koukala do okýnka teda. To jsem koukal, jako přeskočil, jako nic. Takže pro srnčí zvěře jako je to problém, pro ty daňky nevím. Ty jsou takový už trošku větší. Ale ta
Tam si to jako neodhaluje. Lání jelen, problém. A to jsme ještě vyjeli taky za tmy do obce. A byl provoz ještě. A osvítil jsem příkop, 2 metry od auta v příkopě, 2 leně, pásly se. Naprosto bez problému, byli zvyklí. Na auta, na lidi, na hluk. Což teda taky mě jako úplně nepotěšilo. A říkám, to svodidlo prostě to přeskočil jako nic, tak... To jsem z toho byl trošku na větvi teda. Proto nerad hrozně jezdím za tmy. Jsou úseky, kde když musím jet, tak prostě vidím celou zoo. Lišky, divočáci, daňci, srnky, nějaký kuny. Je to hezký, že to tam žije, ale prostě v noci je člověk na silnici spíš o neohrožený druh. A je prostě pořád nějaký šťovíky, rdesno. Takový ten ruderální nemoc. Pěkný porost. Mám pocit, že tamhle u těch stromů už je sladká. Tak už se celkem ochladilo toho na večer. Takže jsem musel vytáhnout smok s baťou. Po půl roce zase se jdu navlíct. Takže tady je to vidět. Je tam barevný takový rozdíl. Kalhoty nejsou originál, britský. Bunda ano. Ale materiál je tuším stejný. Vypadá to hrozně podobně. Tenhle tady vypadá stejně. Od toho jara nic se tady neudálo. Kromě nějakých teda skácených nebo spadlých buků tam nahoře. A já tady přicházím po pravé straně. Je strouchní velik men, kový torzo, kde jsem natáčel v loni, teda v loni, letos. Toho zlatohlávka. Tady vidět, že někdo něco tahal, nebo... Ne, to je spíš splavený vodou. Tak. No vida. Tadyhle přesně v té dutině byl pan Zlatohlávek. A další cyklista. Pirát. Ty horský kola jezdí teda tady i na tomhle takovým asfaltu jako dost potichu. Takže já kolikrát slyším, až když jsou za mnou 10-20 metrů. Ale některý jezdí jak blázni, tak jako je to takový nepříjemný. Tady krásný širo. Tak já si koukám na mapu, na radar. Déšť už je na Šumavě, tady ještě ne. Tady asi až v noci, nebo skoro určitě podle předpovědi.
to takový tmavý, zasmušilý. Ten bukový les takový sterilní, protože pod tím listím, který se ani kompletně nerozloží, tak skoro nic neroste. Tady někomu upadla flaška od piva. Vidět skládka dřeva, která je tu už od toho jara. Naproti ní přes cestu tam reznou ty velké smrky. Takže tohle je tak první místo, kde opravdu ty smrky jdou dopryč. A tady nějaký polom a koukám, že taky tu je těch 4 nebo 5 měsíců bez nějakého zásahu. Začalo poprchávat před chvilkou. No a dneska to vypadá takových 7,5 km, což není jako nějak moc. Šel jsem po pěkných cestách, takže žádná námaha, žádný kopce. Tady je napravo a tam dojdu za chvilku. Zase modřínový porost. Zase něco trošku odlišného. Tady je takový obrovský buk, průměr kmene tak 1,5 metru. Tady je oplocenka. No a zase modřínová monokulturka maličká. Ještě v žádném takovémhle čistým modřinovým porostu jsem nenašel žádný klousky. V podstatě to vždycky byl takový sterilní les. Nerostlo tam nic, kromě nějaký trávy. Tak nevím. Vypadalo to, že to je střízlík, ale nakonec myslím, že ne, že byl kapku větší. No a tady je slušný šero. Zvědavě na tu kvalitu obrazu. No, já se chýlím na konec cesty. Dneska jsem se teda roznatáčel a rozkecal. Ačkoliv jsem to ani zdaleka neplánoval. A tak co už.
A je tady klid. Sice už slyším auta. Už jsem tak kilometr od silnice. No, já myslím, že už nic chytrýho ze sebe nevyplodím. Ani už nic zajímavého nenajdu. Takže já myslím, že... A, ještěrka. Myslím si, že pro dnešek by to stačilo. Doufám, že jsem nikoho neunudil k smrti. Jestli jo, tak smůla. No a uvidíme, kdy pak se nějak takhle rozkecám do některého dalšího videa. Tak přeci jenom ještě jedna poslední věc, co mě tady teda trošku namíchla. Vidím, že tady se prostě v tom lese pokácelo, já nevím, 10 stromů. Jo, je vidět, co tady bylo za techniku, jak to tady rozsekala. Jo, tohle to samozřejmě nikdo nebude dávat do nějakého původního stavu. To tady prostě nějak zrenaturuje. Jo, to jsou příkopy 30 cm hluboký. Tady jsou omlácený stromy naprosto brutálně. Jo. Nezatřený. Prostě to je masakr jako lesní. To mě teda nadzvihlo. Jo, říkám, 10 stromů je tady. 10 stromů, který oni vytahovali. Jasně, neumíme to prostě jinak. Nejsem dát obrovský harvestor nebo nějakou vyvážičku nebo nějaký traktor nebo co. Prostě monstrum. Jinak to neumíme. 21. století, jo? Nazdar, rozsekaný les. Mě teda dost namíchli tady. Nejsem odborník. Taky by mě zajímalo, proč, když se teda vykácí celý porost a vznikne holina, proč ta paseka normálně obyčejně přeorá nějakým pluhem lesním. To mi taky není úplně jasný. Myslím si, že to je hovadina, protože celý ten půdní profil, jo, včetně veškerých živočichů rostlin, to jde v tu round prostě do kopru. Jo. Pak se na těch pasekách zalesněných samozřejmě dominují nějaké ruderální věci. No, ale to je tak jakoby... Tohle to mě namíchlo, no. 10 stromů, 2 omlácený prostě, naprosto brutálně a desítky metrů čtverečních lesa rozrajtovaný až... Prostě to je... Pro mě je to nepochopitelné, takže naštěstí jsem za chvilku v cíli. Už jsem pár set metrů od silnice, takže to je pro dnešek všecko a snad příště.